žena je individuální, stejně jako její pleť. Smíšená pleť je mastná na čele, bradě a nosu, v takzvané T-zóně, ale suchá na tvářích. Pons Institut vyvinul Active Balance Krém. Díky technologii mikroabsorbentů v T-zóně vstřebává mastnotu a suchým místům dodá vlhkost. Pleť je vyváženě ošetřena. Active Balance Krém. Pons. Každá pleť může být krásná.